za chvíli rozcvička. Předtím ještě zahřejvačka před rozcvičkou. A Neon Run, zpíváme, připravte se, zpíváme! Ale na to, že jste přišli běhat, docela i trsáte a zpíváte, jo, dobrý. Pozor, Neon Run, dáme si to ještě jednou. A pozor, 3, 4 a zpíváme. Jste dobrý. Ještě zkusím stlumit a doufám, že nebude trapas, že bude ticho, jo? Tak se připravte na refrén a doufám, že to dáme. Jste super zvalovaný, člověče. Tak pozor, jo? Neon Run, dějte do toho všechno. Připravte se na to, teď to bude na vás. Bacha, 3, 4, Neon Run, zpíváme. Já jsem se bál. A vy? Díky.